Stando, Slavia chtěla určitě základní skupinu Ligy mistrů, nakonec jste skončili v konferenční lize, je to slabá náplast? Určitě, určitě. Těžko se mi to hodnotí, protože dneska si myslím, že to rozhodla ta šance v druhém poločase, kdybych to proměnil, tak by to bylo 2-0 a myslím si, že by to měli domácí strašně těžký něco s tím udělat. Bohužel hrozně mě to mrzí, protože všichni na tom hřišti nechali všechno a jedna takováhle situace a já jsem to tím pokazil. Teď zpětně, zakončoval byste jinak? Ne. Ve 14. minutě jste se také dostal do šance, to vás vychytal Artur Boruc, volil jste střelu na zadní tyč, jiné řešení nepřipadalo ne, v úvahu? Já jsem mu to chtěl dát jakoby na dně a on tam byl docela rychle u mě, ale spíš mě strašně štve ta druhá šance, kdy jsem šel na něj úplně sám a prostě škoda, no. 60 minut jste dokázali vydržet, pak Slávě trochu došly síly už v závěru. Nemyslím si, spíš domácí posadil na koně ten gól, který dali. Jim to dodalo hrozně síly, nám to hodně sebralo. Těžko říct, no, jestli jsme to měli zkusit nějak uzdržovat, prostě uválet, ale teďkon je to těžko se mi to hodnotí, protože opravdu bolí to a je to těžký. Stando, díky. Díky.